Krásný den, dámy a pánové. Vítám vás v Janově. Dnes jsme tu kvůli domu na naprosto úžasném místě. Kromě něj se tady ale nachází také škola, školka a všechno ostatní, co potřebujete pro svůj život. No a co nenajdete tady, to najdete v 5 kilometrů vzdálené Litomyšli. Pojďme se na ten dům podívat. Jak se vám toto místo líbilo? Já sám jsem z něj nadšený a věřím, že vy budete také. Přijďte se sem podívat, rád vám to tady ukážu.